kapry v jejich přirozeném prostředí. Takže vlastně jich tady celkem 68. A pojmenovali jsme tak, aby to Randolph jednoduše rozeznal, takže Pepan 1 až Pepan 68. A vlastně tamhle můžete vidět uprostřed generál, jo, se nám ukáže s velmi, velmi kvalitním závojem na ocasní ploutvy. Těšíme se, až přijede Randolph a tohle si bude moc s námi vychutnat. Čau. Čauky. Jak to jde? Mám první jízdu za sebou, tak ještě jedu pojezdit a hezky to klouže, je mokro a zatím všechno funguje, já se rozježdžuju po 5 měsících. Fundamental on instrumentals, yeah, speed of the tempo, yeah, we got potential. Shoot a movie like I'm Denzel, running my ride to the end zone. And he's sticking to fun, man, you know where to find me. I'm trying to get me a Grammy so I can dedicate it to my granny. Look, tell me what's the vibes, what's the mood, yeah, I just hit a Mikey for the blues, yeah. Ain't no capping, I'ma tell the truth. I've been running for so long, it's hard to lose. Yo, be my soul, stop pushing like you. I can't stop when I fall. Just get back on me. I've been quiet all along, but my TV told me I can't keep it to myself. I just give and go. Yeah, I just turn my L's into W's. Yeah, I just tell myself, yeah, no truth. I think the water pump broke and the coolant left. Yeah. Is it easy to fix? Don't know. If we have a water pump. Andar. Co říkáš na první trénink? Na to, že je mokro, fajně. Tak aspoň mi jim kus palených. No však to, mám jich dost, takže od toho mám strach. To je co dáš. Díky. Hej, super, super. Krásné počasí nám vyšlo. Stopu. Co víc si přát? To bude málo spálených kůl. Bude. Celý den na jedných gumách. No. Pošetřené. Auto nejede vůbec. Ne, a co to máš? Já myslím, že máš Z-ko jenom, ne? Nebo to máš jako... Tak... To bylo na zimu, ale Z-ko ještě na zvedáku, tak jsme to poskadali. Je. Asa. Je. Na zimu to bylo dobré, a na asfaltě je to napadlo. I'm not afraid to die.
Co to je? Co se to stalo? Já jsem mu to zajistil, aby mu tam nikdo nelez do toho auta. Protože když tam někdo vejde, tak to poznáme. To jsi vymyslel sám? S Paťou. Co je? Co je? Paťa pomáhal, jo? Ten to vymyslel. Kdo se ptá? Jména! Jsi na ledečku! Jména! To mi nevím, jestli tady nebyli zrovna. Tak kdo mi oblepil auto? Ej, běž si nafoukat kolo, máš defekt. 4. Kámo, teď to vypadá furt stejně. Kdo tady není? Lukáš Hanem? Ne, ty neměl tady měli čas. Kdo jsi druhý? Ne, někdo se tam schoval, tady se tam někdo schoval za zetko. Není spojí na cestě. Sekundo! Co je? Není spojí na cestě, nevypadám. Nic, pojde. Máš defekt. No, na čem? Na autě. Máš defekt. Svině, to jsou. Oj, samokrátelé auto. Ty jezdíš dneska, jo? A co radíte s tím? No, uvidíme, jel jsem jednou a přetočil jsem se, no a tak uvidíme. Lukáši, co to je? Mankovi došel benzín. Došel benzín? To vypadá, že ho měl právě až moc. No, právě, že já jsem měl druhý, bracho. A. Já jsem byl na něm a mu došel benzín, tak jsem na něho buchl. Ty to chceš vlastně celá na černo, že? To už mi řeklo víc lidí. Něco na tom bude. So if you love me, how could you leave me so long? So when I feel it again, I just don't know. I just don't know. Televiziu, rybárna Tomáš Rybonoha.